V tomto vlogu si uděláme i jeden recept, který musíte aspoň jednou za podzim zkusit. Je to úplně jednoduchý recept na takovou podzimní kaši, smícháte vločky a mléko. Tam přidala i protein, abych tam měla i bílkoviny a zároveň to nemusím potom usladit, protože ten protein je sladký dost. A hlavním podzimním komponentem jsou skaramelizované jablka, které jsem udělala tak, že jsem si na gíčku osmáhla jablka a přidala tam jenom třtinový cukr. Dělala jsem toho trošku víc, protože v rámci úspory času jsem připravovala i zítřejší snídani pro mě i přítele. A do té dnešní jsem si už přidala jenom borovky, řecký jogurt, ty jablíčka a arašidové máslo.